Jsou tomu již více než 4 desetiletí od 26. září roku 1971, kdy zazněly z věže Vlčnovského kostela velebné akordy nových zvonů. Dnešní zvony nahradily staré ocelové, které byly jakýmsi provizoriem z nutnosti, jako důsledek rekvizice zvonů pro válečné účely z dob první i druhé světové války. Zásluhou místních kinoamatérů Josefa Vozára a Josefa Koníčka vznikl cenný film, který by ale zůstal němým, pokud by jej pamětníci zmíněné události nedoprovodili alespoň skromným komentářem, byť po tolika letech. Film je ve svém místním a zejména dobovém kontextu naprosto výjimečný tím, že se zachoval jako jediný, který dokumentuje, a navíc poměrně detailně a široce, osoby a události týkající se kostela. Může se naskytnout otázka, čemu vlastně zvony slouží a k čemu jsou nám tedy dobré. V minulosti byly zvony jediným prostředkem, který upozorňoval na nejrůznější katastrofy, jako například na požár, krupobytí, velkou vodu a podobné jevy, a svolávali lidi ku pomoci potřebným. Zvony byly a jsou prostředkem, který svolává lidi k různým setkáním, především bohoslužebného rázu, ale nejen to. Představme si, že by například umíráček jako první nás neinformoval, že jeden z nás odešel na věčnost, že by zvuk zvonu nedoprovodil na poslední cestě našeho zemřelého, že by polední zvon nezazněl s upozorněním: člověče, máš za sebou 1,5 den, co učiníš s tím druhým? Představme si ale také, že by zvon nezazněl těm, kteří si jdou před Bohem říci své ano, že by zvony nedoprovázely ty 9leté, kteří jdou k svému prvnímu svatému přijímání, že by zvony neměly doprovázet průvod Božího těla. I zvony ale občas umlknou, jako by měli svoji dovolenou, od zeleného čtvrtka až do slavnosti vzkříšení. Tenkrát nám však zazní nejslavnostněji. Náš život ke své plnosti potřebuje i trochu poezie. Například večerní klekání, jak říkáme Ave. Den skončil, jak si s ním naložil? Může si jít s klidným svědomím odpočinout? Jak velebně se ono Ave vznáší nad zasněženou krajinou. Podobných otázek a představ by bylo bezpočet. Zvony jsou ovšem i vizitkou, a to nejen farnosti, ale celé obce. Najdete snad třeba i tu nejmenší obec bez zvonice, byť skromné, třeba dřevěné? Zvony jsou svědky událostí a nositeli tradic. A každé společenství, které se zříká svých tradic, ztrácí svoji identitu. Jak se zvony rodily? Myšlenka pořízení nových zvonů vznikla docela spontánně. Je třeba popravdě přiznat, že tehdejší duchovní správce páter Šesták této iniciativě sice moc nepřál, ale také ji neodmítal. Nelze se tomu divit. Celá věc probíhala v období tvrdé normalizace po událostech roku 68. Navíc místní představitelé nebyli této akci nakloněni, dokonce se vyskytly i jisté výhružné signály.
K zabezpečení pojatého úmyslu ustavil se prakticky samovolně tzv. Kostelní výbor, který měl veškeré náležitosti s jeho uskutečněním zabezpečovat. Do čela tohoto výboru byl postaven František Pavelčík a hlavním výkonným činitelem byl Josef Janča. Bylo rozhodnuto uspořádat sbírku jak finanční, tak i materiálovou. Jak známo, zvonovina je slitinou mědi a cínu v poměru asi 78 ku 22%. Kolik těchto materiálů bylo shromážděno, nemůžeme tvrdit s jistotou. Na financích však bylo shromážděno kolem 230 000 tehdejších korun. Na tu dobu to byla částka vzbuzující obdiv. Na finančních příspěvcích se podíleli tajně i lidé, jejichž rodinní příslušníci věci nepřáli. Práce na zhotovení zvonů byly svěřeny zvonařskému mistru Josefu Kadlecovi z Halenkova. Bylo odlito celkem 5 zvonů o celkové hmotnosti 2180 kg. Největší z nich je pojmenován jako patron farnosti svatý Jakub a váží 943 kg. Ostatní zvony mají hmotnosti 546, 356, 198 a 137 kg. Kostelní věž a zejména nosná konstrukce ale neodpovídala takovému zatížení. Proto byla rekonstrukce nezbytná. Samotná demontáž starých zvonů a montáž nových proběhla souběžně a k údivu přítomných taky rychle a bez komplikací. Svěcení zvonů. Hotové zvony byly dopraveny do obce v předvečer slavnosti svěcení. Když nastal den svěcení, byly zvony přivezeny na ozdobené vlečce koňským potahem. Ke slavnosti se shromáždili snad všichni Vlčnoviané, jež tato slavnost jakýmkoliv způsobem oslovila. Na filmovém dokumentu lze ale snadno postřehnout, že tu chyběli tehdejší představitelé obce. Vlastní akt svěcení provedl vlčnovský rodák monsignor dr. Josef Moštěk. Poděkoval Vlčnovianům za jejich myšlenku i její uskutečnění a popřál, aby nové zvony sloužily po dlouhá léta ke cti a slávě Boží a všem k užitku. Na slavnosti svěcení zvali Vlčnoviany zvony staré a na cestu domů vyzváněli již zvony nové.
Co říci závěrem? Zvon je pozoruhodné dílo, a to hned v několika odvětvích umění a vědy. Je to dílo výtvarné, i hudební, a v neposlední řadě i matematicko-fyzikální. Zvon má svůj tvar, své zdobení, svoji hmotnost, datum narození, skoro jako lidská bytost. A s lidskou bytostí má ještě jedno společné. Zvon má stejně jako člověk srdce. Srdce, které neumí vydávat falešný tón. Kéž harmonický akord našich zvonů a jejich srdcí zní v souladu se srdci těch, kteří jim naslouchají.